Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího tutoriálu. Tentokrát si myslím, že je dost očekávaného tutoriálu. Doufám, že není příliš pozdě na tenhle tutoriál. Bohužel dřív na to fakt nebyl čas, tak se omlouvám. Každopádně je mi naprosto jasný, co byste chtěli vidět, a to je to, jak tu písničku hraju. Jakoby asi v mým podání, protože samo o sobě akordy jsou i na internetu, si myslím. Nebo aspoň teda věřím tomu, že tam jsou. To by bylo divný, kdyby tam nebyly akordy na tak slavnou písničku. Ale dobře, je to písnička v Gčku. Jo? Akordy, co se týče tyhle písničky, jsou jednoduchý. Jo? Je tam G, Dmol, Amol, Fdur, Cdur a zase Gdur. Takže to zní tak, že... Jak bych vám to vysvětlil? Prostě začátek, základ té písničky, co se sloky týče, je v těch akordech, který jsem teď řekl. A zní to prostě takhle. Takhle, co se týče toho rytmu, to je něco hrozně, co je tam hrozně na hovno. Já sám jsem se s tím docela pral, jak ten rytmus tam trefit tou rukou, aby tam sedělo i to zpívání, jo. Ale prostě je to takový dost individuální, každý by si na to měl jako přijít sám, prostě jak se mu to bude hodit jakoby hrát a jak to bude zpívat, jo. Jestli to chce hrát prostě klasicky. Tak se to dá hrát i takhle. Já jsem si to spíš jako udělal podle sebe s těma zásekama. Jo, jako aby mě to takhle prostě líp sedlo, jo. Takový to jako. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen. Z přímek se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky. Vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám. Po všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Jo, to by jsme měli takhle, ten začátek. A pak je tam to solo, jakoby to ne solo, ale ta vyhrávka prostě jakoby těch tónů, co tam jsou, vám zkusím předvíst. Tak, aby jsme si tohleto vysvětlili. Hraje se to strašně těžce. Takže to nebude jednoduchý pro nikoho, si myslím. Nebo pro nikoho, kdo začíná takhle, jo? Ale zvládlo se to samozřejmě dá se to naučit. Důležitý je vždycky ten úder toho akordu, jo? Prostě vždycky ten akord, který tam je, tak ho tam prostě jako udat, jo? Takhle. Jo? Aby tam zazněl ten akord, jo? Takže si vysvětlíme, jak to tam hraju. Zahraju ten akord a udělám tu vybrnkávačku. Jo? Je to vybrnkávačka na háčkový struně. Třetí pražec to začíná tady. A ten přechod jde na první pražec. Bude to znít takhle. Třetí, první, jo. Na Ečkovou strunu první pražec. Jo, to je ten první akord G. Pak je Dmol. Jo, takhle to vyzní. Ještě jednou pro zopakování. G. Dmol. Jo. Třetí pražec, první pražec na háčkový struně se střídá. Jo, a na Dmol je to přechod na první pražec Ečkový struny. Pak je Amol, prázdný Gčko, druhý pražec na Gčku, takhle se to střídá. Pak na háčkovou strunu první pražec. Jo. A znovu. To je v tom Amolu.
F. Na F je to takhle. Prázdný G, druhý pražec na G. Pak je přechod na... Pardon, musím se v tom trochu zpamatovat. Jo. První pražec na H a třetí pražec na H. Takže to bude znít takhle. Udělal jsem tam trochu chybu, pardon. Jo, takže takhle bude znít celá ta písnička. Pardon, ještě jednou to zkusím, se omlouvám, taky mi to nejde kolikrát nahned. Když se to pak hraje po druhý, tak se to tam zvedá, jo? Že tam je. Jo? Na tom démolu, když tu hrajete po druhý tu vyhrávku, tak na tom démolu neuděláte tenhle ten přehmat. Jo, ten se hraje v té první části, v té druhé části uděláte tenhle přehmat. To znamená, že to hrajete na tom. Na té háčkové struně, třetí a první pražec. První pražec na Ečkový struně a pátý pražec na Ečkový struně. A pak zase Amol. Abych někoho nezmátl, já takhle hraju F, jo, to je spodek Fka, jo, Fko je takhle, ale tohle to je to je ten spodek toho Fka, když držíte prostě takhle, protože já držím štarečko, tak to je ten spodek Fka. Jo, aby vás nezmátlo, že tam Fko nedržím takhle, ale takhle, jo. Jenom mě to tam jakoby prostě takový příjemnější, jo, v té vyhrávce. Takže zkusím vám to zopakovat ještě jednou. De facto na tom jako nic není, no, jako je to takový, jako, není to těžký, není to nic těžkýho, prostě, dá se to naučit, jo, prostě ty přehmaty tam jsou prostě na úkor toho, že prostě nedržíte ten akord, že prostě ten akord zahraješ, jo, a pak prostě jdeš dělat tu melodii. Nic na tom jakoby není, hlavně nejdůležitější na tom je, jakoby prostě, nevím, já vám to nemůžu napsat do tabulatur, ani nic jiného, protože vám to tady jako do toho videa nevložím, natáčím to na telefon, to už všichni víte, takže prostě to zkuste prostě odposlouchat, jo? Zkuste si trošičku vypracovat to odposlouchání, prostě to cítění toho zvuku, jo. Vesně se to vždycky v těch akordech jsou to ty tóny, drží se to prostě, tady hnedka jako na začátku, jo. V tom Gčku prostě je to třetí a první pražec na háčkový struně. Pak přechod na Ečkovou strunu, první pražec, jo. Pak je prostě ten Amol, jo, jak jsem říkal, že tam je přechod prostě, že máš jako Gčkovou strunu prázdnou, druhý pražec na ní, zase prázdnou, druhý pražec na ní, jo, zase prázdnou, jo, takhle. Pak háčková struna, první pražec, pak je Fko, prázdná struna G, druhý pražec G, první pražec H a třetí pražec H. Prostě nedokážu to líp vysvětlit. Jo? Doufám, že si rozumíme aspoň trochu jako v tomhletom. Nějakým způsobem jsem udělal udělal maximum, co jsem pro vás mohl udělat teďka, jakoby tímhletím. Jo, líp vám to asi nedokážu prostě momentálně vysvětlit, jo. Ale mě za to není, dá se to fakt hezky odposlouchat, jo.
už je refrén, jo, a prostě ty mezihry a tak, je všechno v pohodě, jako nic na tom není. Pak už jedete jenom ty akordy, jo, takže tam není moc, co bych vám jakoby už asi jako k tomu ukázal. Doufám, že jsem vám to vysvětlil, jak to nejlíp šlo, vysvětloval jsem vám to tady 10 minut, tak snad to k něčemu bylo. A pokud budou zase z vaší strany nějaké otázky nebo nějaké námitky, tak samozřejmě napište do komentářů a uvidíme, co s tím. Zatím se mějte pěkně, uvidíme se dalšího videa, tak zatím čau.